Vyrazil jsem si ostrou chůzí do krajin. Do kroku mi věje ptactvo lesní. Historické památky mě čekají. Správný trampě opomenout nesmí. No je to tak, jsem starý trampský blk z osady u Tří opic a vítám vás na dnešním šundru. Tak si namažte Kanady husím sádlem, protože razíme na ostrý Umilešova. Jo, vy nevíte, kde to je. Tak se teda podíváme do mapy. Na sňáci. Nejlépe je začít na železniční zastávce Chotiměř v Českém Středohoří. Odtud je to jen kousek do Rušného Velemína, ve kterém se ale dlouho nezdržíme, protože záhy odbočíme na silnici vedoucí do Milešova. Tady je dobré načerpat trochu sil v místní hospůdce. Z Milešova pak vyrazíme klidnou silničkou směřující k Vlastislavi. A právě na té silnici teď stojím. V tomhle místě odbočíme na trampskou stezku, po který nám teda chodí turisti a masňáci, ale, a to si napište do cancáků, trampové tady mají vždycky přednost. Takže teď se vydáme po modré a po pár krocích středně mírné ostré chůze se ocitáme v lese přímo pod hradem. Tady se často prodírají houštinama lovci pokladů, kteří pomocí vinohledačky se snaží najít truhlu plnou zlata. Ale zatím se jim to moc nedaří. A tamhle zrovna jednoho vidím. Tak se ho zeptáme, jestli už něco našel. No, našel jsem tu plno úžasných věcí. Podařilo se mi najít třeba dvě podkovy, přesky, řetěz a taky minci, která, jak jsem později zjistil, je až 15 let stará. A to už se blížíme k hradu. Tahle pěšina, po které jdeme, má v horolezecké stupnici 2 až 3, takže víte, na čem jste. No a až budem nahoře na hradě, tak vám povím něco víc o tom pokladu, který tady má být někde zakopaný. No ale napřed si něco povíme o tom, jak se vlastně stalo, že tady ten hrad vůbec je. Počátky hradu Ostrý spadají do období bezprostředního závěru husitských válek a jsou spojeny s jednou z větví rodu kaplířů. Konkrétně se jednalo o osobnost Václava Kaplíře ze Sulevic, který současně držel nedalekou ves Bílý Újezd a v letech 1432 až 1433 vybudoval na kuželovitém vrcholu malý obranný hrad, který známe pod názvem Ostrý. Jeho historie není příliš bohatá a je pravda, že s ohledem na pozdní vznik hradu nebyl také příliš dlouho obýván. Po početných změnách vlastnictví skončil nakonec v rukou Valdštejnů, kteří jej už v polovině 16. století nechali svému osudu. V období počínajícího romantismu, čili na přelomu 18. a 19. století, byla sláva Ostrého obnovena. Vyrostl tu malý výletní hostinec a turisté zde začali hledat krásy přírody, duševní pohodu, ale také dávnou minulost. Mezi ruinami nacházely stará zdiva, sklepení a zbytky hradeb, ačkoliv některé stavební prvky už více než cokoliv jiného připomínaly spíše zarostlé kusy balvanu. O tom, jak mocný je zub času, se zde můžete na každém kroku sami přesvědčit i v těchto dnech. Tak například tohle. Vypadá to jako obyčejná skála, ale ve skutečnosti je to první hradní brána. Kdybyste na hrad přijeli na koni, tak byste ho museli nechat zaparkovaného tady, protože dál už se chodilo pouze pěšky. A třetí branou se dostáváme do jádra hradu.
A tady je taková zajímavost. Tahle díra tu není náhodou. Tam byla umístěna závora, kterou se zavírali vrata hradu. Tak a jsme tady. No a jak jsem slíbil, tak vám povím, proč zrovna v těchto místech by měl být zkoumaný poklad. Podle pověsti totiž tady kdysi dávno řádili dva strašliví loupežníci Paška a Pole. Doupě měli v ruinách hradu a každý, kdo kolem procházel, dával si dobrý pozor, aby na něj loupežníci nepřišli. To se ovšem podařilo jen málo komu. Strašliví lotři hromadili svou kořist v doupěti a halasně slavili každý mord. Neštítili se ničeho a dokonce prý koho zabili, toho potom i snědli. Jednou, když už nashromáždili slušný poklad, rozhodli se, že ho zakopou, jak se na správné loupežníky sluší a patří. Ovšem, i na ně jednoho dne došlo. Byli chyceni a na litoměřickém náměstí popraveni tou nejpotupnější smrtí. I tak se ale lidé ještě dlouhý čas poté báli do hradu vůbec vstoupit. Loupežnický poklad dodnes nikdo nenašel. Tohle vyprávění ale nedráždí jenom mysl těch, co by rádi rychle a levně zbohatli. Ale taky malířů, básníků a dokonce i divadelních spolků. Zaručeně pravdivá pouťová píseň o dvou loupeživých rytířích jménem Paše a Pol právě začíná. V nedaleké obci v Chynice se tamní divadelní soubor rozhodl pověst o loupežnících z Ostrého zdramatizovat. Režisérka paní Anna Stará se tématu ujala s náravnou chutí. No tak ono se to stalo tak, že v Chyničtí si usmysleli, že by chtěli hrát divadlo. Tak jsem sedla a řekla jsem si, chtělo by to něco tady odsud z našeho místa, protože si myslím, že i potom ty posluchače by to zajímalo. Tak jsem to zkusila a vlastně to byl velmi asi šťastný krok pro nás všechny na poprvé. A myslím si, že se k tomu vždycky rádi vrátíme, k téhleté pohádce. Takhle tedy vidí strašlivé loupežníky místní folklor. Co na to ale fundovaný historik? Víte, já vám to řeknu takhle. Historickými prameny to doložit nemůžeme. Na druhé straně je pravda, že zříceniny a ruiny takovýchto strážních hrádků, obraných hrádků, vždycky tyto pochybné živly lákaly a tak to na druhé straně tak zcela vyloučit nelze. Čili jinými slovy, kdo chce tomu věřit, nechť věří. Jako odborník se na ně zlobit nebudu. Ať je to jak chce, pro trampy, kterým v žilách koluje čaj z jehličí, je tohle místo jako stvořený. Jen se pojďte podívat. Tady jsme v nejvyšším bodě hradu. Tady je místo tak k ležení pro 2 až 3 trampy, když je s nima trampka. A odtud je nádherný rozhled do kraje. Milešovka, Kletečná, Lipská hora. A to bychom nebyli na Ostrém, aby jsme se nezastavili u téhle polygonální bašty. Ve své době byla ohromnou novinkou. Bylo z ní totiž vidět na celou cestu přicházející k hradu. A poté se teď zase vrátíme. V mlze mizí tajuplný hrad, který i dnes jitří představivost romanticky založených návštěvníků. Společně s ostatními gotickými ruinami tvrzí, hrádků a pevností dává českému středohoří nezaměnitelný náboj mystického ducha země, která toho hodně pamatuje. Přestože je to jeden z nejhezčích hradů, který znám, nezůstanu tady přes noc. Mám nohy toulavý a musím jít zase dál.